What's up, homies? Dnes sa vrátil starý pes do Los Santos. Zdraví vás Dave. No a co se tak, podíváme se, co tady tak je nového. I když všichni už jste to viděli samozřejmě, ale podíváme se nejdřív na nějaký adversary mody a takový kokotinky, no. A teď si tady dáme drinčík v našem klubíčku. A bylo dost teplý, no, nevadí. Rozpal to, ty chuji. Dáme si trošku dance. To tady rozjedu jak za mladá. V tom GTAčku je všechno posraně drahý. A nevadí. Ej, baby, ty vedle mě. Tam tancuju jak nějaký retarda, no a nevadí. Tak vyhlídnem si nějakou oběť. No nic, jdem se podívat na nějaký adversary mody, ať to trošku rozjedem. Ještě si tady dám panáka whisky na cestu. Aby se neřeklo, že jo, samozřejmě. Tak dej mi... Nebudem tak utrácet. Free. Dej mi whisky shot, baby. Co pak ty tady vlevo seš? Co pak to piješ? Pisswasser. Dej mi to jasný. Chcanky. Jaj, jsem asi nějaký nadsamraný. Jeden panáka je ta moje postavička Total Cantare jako. Ej, kde pak je náš chlapec? Tony! Kde seš, Tony? Ty hovado. Tady si vezmem cash. Ne, nevezmem. Tady je Tony. Tony ten chlapec, ušatý. Češ, chlapče. Tak, když už. Žádný pití, dobře. Tak jo, jdem si dát teda nějaký ten módík, aby jsme se na to podívali. Musíme jít ven vystřízlivět. Nejlepší na vystřízlivení je běh. Tak dáme si asi nějaký třeba sumo zápasík v autě, v autách nebo něco takového. Vozíme se v autách, jak by to řekli braťa naše slovenský. Tak a jsme úplně ready. Challenge started, na to serem. Kolik je hodin, že tady jdete do klubu, ty vole, jo, tak dobrý, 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 dobrý. Negativ. Tak, jdeme se podívat teda na nějaký jobík. No, dáme Vehicle Vendetta. A nebo bychom mohli dát... Dáme Turf Wars. Oh yeah. To jdem na to. Jinak mám pocit, že tahle hra prostě neumírá. Jo, že... Člověk ji nehraje půl roku, rok, připojí se a furt to tady prostě jede. Teďka... Naposled jsem vlastně byl cca před rokem aktivní. A
A bylo to docela jakoby, byla vlastně ta jachta a tyhle ty kokotinky. Cože? On to zrušil, tak to je kokot. Nechci nic to. To je problém tady, no, v tom GTAčku občas. Ale to se nedá nic dělat, no. Tak zkusíme třeba sedmičku, Wine Wheel, jo. Jdem do toho, uvidíme, jestli to najdem. Ale abych se vrátil k předchozí myšlence. Je tady tolik aktivit, že i kdybyste mi vlastnili jenom tuhle hru, kdyby vás to furt bavilo, tak to můžete hrát do kolečka. No, bo do kolečka vlastně furt něco nového, nehledě na to, že si můžete vlastně sami vytvářet věci, že jo, ale to každý ví. Přece jenom 100 milionů hráčů je 100 milionů hráčů. Ale přijde mně, že poslední dobou, nebo poslední dobou, přijde mně, že to je udělaný tak, že každý jede si jenom na mapě. Já jsem byl zase vyhozený, tak si děláte prdel ze mě, vy kokoti vyjebaný. Ne. Teď nevím, jestli to mám začít hledat jako host, aby mě zase nevykopli kokůtci, no ale tak uvidíme. Třeba se to povede. Jak říkám, aktivit v Los Santos je vela. Pane bože. Já jsem tam dal deadline do prdele. No tak to bude špatný. No i když možná, možná ne, uvidíme. Chvíli si počkáme a uvidíme. Že by? Tak to není možný. Proč to někdo kurňa zakládá, když vás pak vykikujou, ty vole? To je prostě demence těch hráčů neskutečná. Samozřejmě se to nestavuje na všechny hráče, ale přijde mi, že poslední dobou to jde od 10 k 5 s těma hráčima. Zkusíme to a jinak ho. Jinak to zkusíme hostovat. To by mohlo dopadnout i, pokud mě někdo nevyhodí. Ty, to bychom mohli být plný. Bohužel nemůžu stěšit ty ocasové, co tam jsou. Nekecej, tak si nakonec zahrajem docela plný, což je docela fajn. Sumo, jdem si zahrát Sumo Remix. Ej, man, what's up? Takže, aj. Takže takhle, borče. A nedáme si do... Ale že jsme si dali... O, já... Není na to všechny pozdravit, že? Nothing? Tak jdeme na to, dámy a pánové. Shut up, kid.
tvrdě do nich. Na ty bastardos. Ajaj. Pojďte do ryti. No tak to ani hovno. Jupe, díky kámo, ty hovado. Ten dominátor, ty vole, počkej, jak seš prase. Na ty hovada, vole. Tak a kde je novej kruh? Teď to přijde. Narvat nějakýho šulínka. Tady ten, ježiš, ten si o to přímo. Já jsem debil. No tak to mě poser. Já jsem si tam vůbec nevšiml tohoto. Assist fail trošku, ale nevadí. A už se to začíná jebat. Dobrá, ty vole. To vypadá docela stabilně. Tak, už jsme jenom dva a... O, tak tohle bylo velmi nepříjemné. Amen. Takže na tohle si... No, tak tohle kolo jsme prohráli. Škoda, že už nemůžeme teďka měnit... že už nemůžeme změnit si auto. Continue, baby. Easy, man, easy. Hele, nemůžu si s tebou povídat, jelikož natáčím. Understand? Asi ne. Zajímavý, jo. Já Orange Team. Jasný, baby. No, o já, jasný. Ty hovado. Ty vole, tak to je. Ochu, ty půjdeš, ty šulinku. Ohohoho. That is good. To vyhrajem. Ty hovado! Ty vole, tak si děláš kozy, ne? Tak tohle, co je za čůry? Ty seš můj chlapče. Jaj, tak to nasere, chlapče. Nein! To bude těsný. Shit, já tady... Tohle není dobrý, že jsem první.
No tak to jsou už... Jaj, so close. Vyhráli jsme? Vyhráli jsme? Takže dvě kola. Losers? Shit. No, tak tohle to byl Sumo Remix, dáme ještě něco. I don't say nothing. Jo, jede se na tři vítězný, tak to jo. Jsem si neměl dávat toho posraného dominátora, protože ten mě tady úplně... Teď to musí přijít, teď to přijde. Ty, yes, oh, ty srát. A druhá vlna jede. Ty vole, lagy nějaký chlapci máte. O, dobře ho narval. Já to byla vyjebávka, ty ocásku. Tohle se mě minule vymstilo. A vymstí se mě to zrovna tak. Náš Linus. Jaj. Vlastní ty vole mě tady narvou. Jaj, sorry man. Ty vole, dobrá, dobrá. Jaj. To jsem nezvlád. Oh shit, kolik nás bylo. Cože tam nikdo nedojel? Jo, tak máme tam posledního přeživšího a to po něm asi půjdu jak slepice po fusu. Toho tam už ani nepustěj. Dobře to tam narval a... Ty vole, dobře ty. Pěkný ty vole. Kurva, nemůžu tě nějak stlumit, chlapče. Takže Sumo Remix je fakt dobrý. To uděláme jak...
Jaj, to jsou šuliny, ty vole. Každý to řeší po svým, ty vole, pojď. Takhle by to nešlo, pánové. Ty vole, teď jsem ho měl. Teď jsem ho měl líznout. Shut up. Ty vole, tak tohle bylo hodně těsný, ty král. Ne, jeď chlapče, přede mnou pěkně. Tyhle to nestihneme ještě ani, ty vole. Bacha, vole. Kam mě zmizel? Dobře to tam vytlačil. Ty vole, tak to už je fakt maličký, jako. Čurá. To bylo úplně jasný, ty vole. To bylo hodně těsný. A je v prdeli. Dobrý výkon. Vynikající. No, takže sumo asi takhle v kostce. Musím se pak na příští video podívat, jak se všichni dají stlumit, protože tyhle ty keci nějak si dostávají do kolen. Cože, nakolik to je vítěznej do prdele? Jste se asi posrali, ne? Hej, šuline, nakolik to dal kol?
ty seš můj, ty šulino. Jo, ty vole, ty seš tam, vole. Tak to bylo dobrý. Ty vole, jak to, že seš už tam rozprasený. Shit. Ty koko, to je jeden vylízaný. O můj bože. Proč? No já myslím, že... Nejdyž. My jsme se podívali ještě na nějaký jiný sumo, ale zase s tím kikováním nevím tady, ty vole, to je taky jako jiná hovno. Krešuj můj, tady ten. Ještě někdo tady mele? Super. No. Toto trvalo, ty vole, než jsem si... Říkám, no. Tak si dobře vyjebal teďka. Tak teď to nestihne ani jeden. Ty vole, my jsme vyhráli, neuvěřitelný. No, ty už se... Tam už se jich hodně odpojilo, teda koukám. To bylo slušný prachy. Nakolik to je vítězných kol, vidím to někde. A jeden pátý, teď jsme jeli pátý. Většinou to někdo lívne, než to dokončíte. Ale teď jich tam je málo, tak teď bychom je měli rozsekat. Jedu neohrožen. Tak jsi kokot! Tady jebem do svej, to je jedno úplně. Odjeď! Jak tamhle zase někdo bouchnu, to nepochopím. Sorry man. Ježiš, tak tamhle taky dobrý hovado. To je oranžový? Jo. Jen to dobře prosvištěl. Pojď do ryti. Tak se ščů. Nebudu to dál komentovat, tady ty dementi. Jaj. To je prostě v kostce. Inteligence minus. Na toho si počkám, na toho šulínka.
tak ten s tebou docela vytřel podlahu, chlapče. To vypadá nakonec, oznamovací round winner. Co? Nevím, jak to jsme tohle kolo vyhráli, ale budíš. Ještě, že to je většinou rychlý, jo. Až na to načítání, to u GTA je teda trošku za zenitem, ale... Teď to přijde, teď to cítím v postech. Pokud mě zase nějaký můj lofas nesundá. Na vole. Miluju lagy. Ale já je nemám, to mají oni asi, chlapci. A takhle jsi. Já. A máš za to minule, ty šášo, vole. Jeste, zadosti učinění mám vždycky rád. Jaj. Dobře ho tam poslal. Ten už by nemusel stihnout dojet. Tak ten to dobře zavdal. Málem se mnou vyjebal, ale těžko. Nazdár, krása, aspoň jedna výhra. Nebo jako myslím, aspoň celkově. 31 litrů. To by šlo, 2500 RP. No. Orange team. No. Takže tomu... O, první, krása. No, ono, první, tam to je asi jedno. Jo, záleží to na počtu. Nebo nezáleží, nevím. Nevím, jak to tady je počítaný. No každopádně, tohle byl sumo. Možná bych chtěl zavést takovou nějakou, dá se říct, pondělní vždycky, pondělky s GTAčkem prostě, že by se vždycky něco, nějaký, nějaká taková adversary mod, nebo deathmatch, nebo cokoliv jiného by se vybralo. A hráli bychom, když tak, kdyby se někdo chtěl přidat, není problém. Čím víc lidí, tím líp, aspoň pak člověk nemusí čekat a spoléhat jenom sám na sebe.
Takže to bude asi k tomuhle tomu videu všechno. Já se s vámi loučím, zatím se mějte a čau.